Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Roboxu. Dneska tady jsem sama po mega dlouhý době a musím říct, že je to fakt divný. Prostě jsem si řekla, že bych mohla dát nějakou minihru po delší době sama. A je to fakt divný, příště to asi neudělám. No uvidíme, jinak. Napište mi do komentářů, sadím se, že tam určitě bude, že prostě videa s Vendou jsou mnohem lepší. Chápu, ale zkusíme to zase v klidu po tradičním pomim. A mám tady... Sakra, nepamatuji si název. Řekla bych, že to bude něco na způsob jako Farming and Friends, něco takového tam bylo. A teďka jsem si prošla svůj tutoriál, teda ještě nemám dokončený. A ty kráso, musím říct, že to mají dost vymakaný, teda nebudu lhát, je s tím sraní, ale musím říct, že to je taková jako zrovna hra, jo, zrovna tady to, Rayu záhon, ale, nebo no, kdy budu vlastně sázet, myslím, že jsem si ji koupila pšenici, ale musím říct, že to je fakt dobrá hra na to, když jste třeba naštvaný nebo takhle, že se u toho uklidníte. Já tím tady naskočím do svého traktůrku a strašně blbě se s tím řídím. Teda nebo prostě já nemám skill v řízení, takže tady jezdím jako ocas úplně obří ty kolečka, abych vlastně vždycky vzala tu ten jeden, jak bych to nazvala, no... Chápeme se, ten je tu jednu lineu, abych to vzala na stranu, teda na jednou. A samozřejmě, Market si svůj kombajn tady zařídila pěkně blbě. No nic, já ho trošku posunu. A jinak, o co jde v téhle hře? Asi jste to hned pochopili, že vlastně to je vlastně farming, takže budeme tady hezky farmařit na svým... Hej, co mi potom jezdíš? Já ti snad jezdím po tvým... poli? Jinak... asi možná tato hra by byla tematická hodně tak, řekněme tak, 2-3 měsíce před vlastně, tak by byla dost tematická, protože samozřejmě nevím, kdo z vás, ale já to třeba vím, takže se vlastně, je, tady jsem to zasadila, blbě, všimli jste si teda zasadila, z orala, tak byly, vlastně se sázely věci a tak, a teďka už se čeká jenom na co? Nežně, na ty se mega těším. No jinak, já jsem si, jo teďka, cože to po mně chce? Bej tady, jo já tady vlastně musím jeří odpojit, počkejte, to zase je na mě. Odpojit, teďka půjdu krypl, jo tady mám svoji, jo to zase mám mít pro tamhle to ježišmarja. Proč je takových věcí k tomu potřebuje to pér, ručně. A proč jsem tak daleko, no nevadí, tak tam zacouváme. Už tam, ne úplně dementně jsme zacouvali. Tak ještě jedno, jako pokus, to by si Market neměla plést strany. už, že by možná... Jo! Dobře, já co? No jinak, cože máme teďka tohle? Můžete mi říct, co to je? Ale je to já nechci! Ježišmarja, oni mi úplně radí kraviny, to nechci! Tak nic, tak to znovu opravíme, jo? No, stává se. Jinak, nevím, co jsem teďka chtěla říct, jo. Znáte mě, že já strašně zapomínám věci, co bych ráda říkala. A asi se to nezmění. Ne, tamhle to si neberu, protože to opravovat... A proč jsem teďka jako tím projela a nic se nestalo? Vážně to mám udělat znova celý... Celý dát pryč a opět si to zorat? To je taková kůčovina. Nebo to uhladíme a bude to v pohodě. No nic, vyzkoušíme to. Jak jako, to si tam musím fakt jako najet tou prdelí, aby to fungovalo. Ježišmarja, příště lidi, nehraju hry, kde se musí řídit. Ne, tak ještě jednou si najdem. Šmara, nemám ráda řízení. Teďka na profíka jsem zaparkovala, bylo mi to teda úplně k houbám, že jo? No nic, tak to znovu zase dáme pryč, jo, a už bych mohla jako sázet. Tak jo, myslela jsem si, že to je dost uklidnící hra. Vracím to zpátky, je to dost hra otravná. Ne, je to fajn, ale já už chci hrát, jakože hrát, že si to jako zasadím, že mi to vyroste, já si to zase vyzvednu a prodám. Teďka jezdím jak vocas, to nevadí. Já se k tomu dostanu.
Hej, to pro pozadu, proč já nejsem pozadu? Ok, tak to moc nefunguje pozadu. Nevadí. Snaha se cení a pokus to byl taky dobrý. Vidíte ten růžový, tak ten chci. To si pak tam můžeme vlastně pořizovat, když jsem tam dávala věci. A ten růžový se mi fakt líbí. Tato ta žlutá je taková žlutá. Blbá lampa, blbá lampa. Dobře, na druhou stranu jsem měla zatáčet. Blbá lampa. Proč tam lidi dávají lampy? Vsadím si, že tady jako... Ok, co teďka potřebuju? Já už můžu sázet, super, tohle odpojím a už to nechci vidět. Ok, možná tohle by se s ním nemělo dělat. Bych řekla. No, co si budem, asi bych to... Příště to nebudem přejíždět, jo? Příště maky zapamatuju si to a nepříště. Ha, už můžu konečně sázet. Ok, takže to můžu říct forat, pak to znova dám na zpátek a pak teprve můžu to. Oh, už mi to roste, už mi to vypadá jak houby spíš než pšenice. Jo, málo prostoru pro mě, já bych potřebovala jako větší plochu, abych mohla mít vlastně... vážně to vyrostlo a zase to jako spadlo dolů. Já chápu, že bude potřebovat pršet, ale to jako ještě mám něčím zalejt. Nebo si jako si ze mě dělej srandu a třeba zaprší, jako mohlo by to být dobrý. A nebo prostě... Oh, dobrý, už jsem myslela, že se s tím něco stane, když to přeru. Dobrý, nezdalo. Ok, ještě mi tady chybí tahle řada. Musím říct, že to moc není vidět, ještě k tomu jakoby jsem slepá, že jo. Ne, mám to všechno, mám to všechno, mám to všechno, super. A teďka budeme jenom čekat, než to vyroste. Má to dost zajímavou grafiku. A řekla bych, trochu to vypadá, jak kdyby to bylo teda šutrovitý, nebo jako vypadá to jak šutr. A nejsem si jistá, jestli vůbec nějaká obilovina je větší než člověk. Než dítě to bych pochopila, ale než člověk je klasický. Tady to očividně tak je. Nevadí. Taková jako, na schovku bychom mohli rád. Oh, já už to můžu dát dolů, já už to můžu dát dolů. Jdem do kombajnu. Lidi, kdo nikdy nejel v kombajnu, je to pecka, sice tam nic neslyšíte, ale je to fakt pecka. Jako myslím v reálu, jo, ne v té hře. musí jsem dávat šutry. K čemu v té hře jsou šutry? Nevím. Já to hezky poklidím a my se pak podíváme sem. Tady jak ukazuju tou myší, kdybyste to neviděli. A tam to prodáme, samozřejmě. A opět budeme moc něco koupit. Chtěla bych, kdybychom mohli koupit už něco jiného než pšenici, bylo by to celkem jako možná lepší. máme to posekaný. A do prčice, já mám to rameno na té druhé straně, jako fakt. A vidíte tady tohle rameno? To pak musíme sem nadat na tuhle tu stranu. A ono se mi to naplní a máme to. A samozřejmě můžu zase přesednout a jet dál. Tohle je fajn, že tohle frčí mnohem rychlejš. Ale strašně se to blbě ovládá, když odsouváte, to jste si možná všimli. Oho, tady nějaká ta bedna jak pro psa. A my si sem najdeme. Tohle vypadá strašně... No a nebudu se vyjadřovat, jo. Nebudu se vyjadřovat, možná i já líp jezdím, jo. Což je co říct. A kdo napíše, že ne, nemá pravdu. Já se jdu, mám 200 coinů a byla bych ráda, kdybych si už mohla jako něco pořídit lepšího. A kolik tohle stojí zlato? Ježíš, já to musím nejdřív položit. Ne. A nemůžu mu to ukrást? Když bych mu to... Sakra, nemůžu mu to asi ukrást, když to zmizelo. Dobře, tak já si beru pšenici, no. Tohle si už můžu. Dobře, tak to nejdřív položím. A kupuju, no. Stovka. Hej, co mi to dáváš dolů, čupko? Nikdo nic neslyšel. Ale chodí se po zemi, ne po stole. No nic, moje žlutý, že jo? A to teďka mě zajímá. Můžem někomu vzít ten... Sakra, nemůžu, škoda, jsem chtěla krást a chtěla mít červený. Proč já musím být tak hnusný a mít žlutý? Jinak jo, tady jsou ty věci. Já bych chtěla mít strašně ráda jinou barvu než žlutou. Žlutá se prostě ke mně nehodí, jo, vidíte to? Nehodí se ke mně. No, opět budu muset zrejt
A ne, počkat, zkusíme to. Jestli to nejde teďka rovnou zasít, protože se mi to nechce se mi s tím srát. Nechce se mi s tím srát. Takže, to jdem zkusit. Což myslím si, že je dost malá pravděpodobnost, ale bylo by to celkem fajn. Ale myslím si, že když mě to tak učili, je, to jsem nechtěla, tak asi to tak budu chtít dělat. Což je škoda. A jinak, koukám, že už tady dva lidi chodí okolo mě. Prosím, prosím, nelezte ke mně. Je super s váma hrát, ale když dělat kraviny, tak už to moc příjemný není. Jdem to zkusit. Kdyby to šlo, tak je to celkem dobrá obchcávka, ale myslím si, že sakra to nejde. Teďka mě celkem naštvali, jsem to chtěla fakt obchcát, ale okej, no, tak tohle to pustíme. Dám si tamhle to. A pak teprve můžu tamhle tam. Doufám, že to trochu pochopili. Jako, nechci být fakt zlá, naštvaná, ale myslím to s váma dobře, protože vidíte sami, že když točíme s Vendou, tak nám to dost štve, protože pak vlastně kazíte nám hru a vlastně i sobě. Nebo jo, možná vám to dělá dobře, ale nám to moc jako nedělá fajn, když nám tu hru prostě kazíte. Oh, já svítím! Sakra, tak tady noc je. Jsem trošku kecela, no. Vstála jsem. A je to fakt otravný, no. No nic, já dodělám takhle tohle pole, takhle za noci se s tím celkem pracuje blbě, co si budem. Fakt pěkně na prd. Ale myslím si, že už mi tady chybí, okej, tady to chybí a tady. Mělo by to být všude. Uděláme ještě, tohle pustím, ježišmarja, to je takové, než tam zase dojedu, než to v obědu a než to zase připojím. A bože. Sice, myslím si, že takhle by se to asi na sebe nenapojilo, ale no a co? A teďko to zase musíme dát pryč. To mi přijde strašná škoda, že to vlastně říct zořete a pak to zase udusáte. A prostě věc úplně zbytečná a akorát vám to dává práci. Nemyslíte? Já myslím, že jo. A jdem to zasít. Jinak. Byla bych rád teda, kdybyste mi vlastně do komentářů napsali nějaký simulátor, který by byl vlastně jenom pro mě, který bych hrála jenom já a ne Venda, jako by se mnou. S Vendou mám ráda videa, ale ráda bych zkusila i něco sama. A kdybyste měli nějaký nápad, který, jakoby, co by mě bavilo, myslím si, že už mě celkem znáte, co se týče toho, těch her, tak určitě to napište do komentářů, byla bych fakt moc vděčná. A já to zasadím a myslím si, že pro dnešek taková menší ukázka ze sázení a pěstování pšenice by asi stačila, protože myslím si, že nic víc reálnějšího asi není. A už mi tady chybí poslední a já se trefím. O, super. Okej. Doufám, že se vám to líbilo, mě to celkem bavilo, ale taky je fakt s tím sraní, že je to jakoby na delší dobu, takže to není jen tak jakoby na chvilku, já si tady udělám zločinnou fotku a myslím si, že tady to teda ukončím a určitě mi napište do komentářů, co se týče nějakého simulátoru a tak a hlavně co jsem nehrála, jo, byla bych ráda. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.